Milí přátelé, přeji vám krásný den a vítám vás v přípravě na přijímačky z matematiky pro 9. třídy. Počítáme si z Cermat testů. Tohle je úloha, myslím, z roku 2016. Máte tam dva výrazy a máte je upravit tak, aby tam nebyly žádné závorky. Čili v podstatě provedeme ty operace, které tam jsou v těch výrazech. Vy jste si to měli nějak vyzkoušet sami, doufám, že máte nějaké své výsledky, teď to spolu zkontrolujeme. Jinak tohle cvičení, nebo tahle úloha je dokonce za 4 body dohromady, ale je potřeba tam mít správně ten postup. Tak, jdeme na ten první výraz. Tady máme závorku, že jo, s minusem, umocněnou na druhou, a tady máme jenom závorku vlastně, přední je plus jednička, jakoby, takže to jenom potom snadno odstraníme. Takže co uděláme s tímhle? Většinou bychom v tom teda měli vidět v nějaký vzoreček. Jo? Takže je to jaký vzoreček? Něco minus něco, to celé na druhou. Jo? Takže tam byste v tom měli vidět vzoreček a minus b, to celé na druhou. Že jo? Přičemž ačko je to 2x a bčko je ta trojka. Jo? Ačko je u nás 2x. A Bčko je trojka. A mezi tím je to mínus, jo? No a tenhle vzoreček je potřeba znát z paměti. To znamená, vy byste měli vědět, a doufám, že víte, že to je a na druhou, když je tam to mínus, tak tady bude člen mínus 2ab plus b na druhou. Takže podle tohohle vzorečku odstraníme, nebo vlastně vypočítáme, upravíme tu první závorku. Tak, rovná se. Je tam a na druhou, čili 2x na druhou. Dvojka na druhou jsou 4, x na druhou musíme taky umocnit. Pak je tady minus, takže minusko a násobíme dvojkou. Tady ty dva členy, že už to minus tam máme, tak teď nepočítáme. Takže dvojkou násobíme dvojku a trojku. To bude dohromady kolik? 2 krát 2, 4 a 3 je 12. A ještě tam zůstává to x samozřejmě. Takže minus 12x. A teď je tady plus, takže plus ten druhý člen, trojka na druhou, to je devítka. Druhou závorku, protože před ní je plus, jako plus jednička, tak ji vlastně odstraníme tím, že ji vlastně vynecháme. Takže tam bude plus 12x minus 2x na druhou. Kdyby tady bylo minusko, tak musíme změnit znamínka v té závorce. My to máme takhle. No, když teďkon to tady dopočítáme tím, že sloučíme, co půjde, tak co vidíme? Máme tady 4x na druhou a ještě tady máme minus 2x na druhou. To znamená, 4 bez 2 jsou dohromady jenom 2x na druhou. Pak tady máme minus 12x a plus 12x, takže minus 12 plus 12 je 0. No a pak nám tady zbývá jenom ta devítka. Čili výsledný tvar, který jsme měli dosáhnout, je 2x na druhou plus 9. Ještě malinko na okraj, co kdybyste si na ten vzoreček nemohli vzpomenout. Jo? Šlo by si s tím nějak poradit, kdybyste neuměli ten vzoreček. Tak najdu si hadr. No, tak je to závorka na druhou, že jo? Takže byste to mohli roznásobit. Takže bych si mohl napsat, že to bude jako 2x minus 3 krát ta samá závorka. Jo, kdybych si na ten vzorček prostě nespomněl, tak si vynásobím tu závorku. Jak se tohle dělá? Každým členem, každý, že jo, z druhý závorky. Takže 2x krát 2x, to je 4x na druhou. 2x krát minus 3, že jo, tak to bude minus, 2 krát 3 je 6 a tohle x. A teď tou minus trojkou to tady vynásobím, takže minus 3 krát 2 je minus 6 a to x k tomu. A minus 3 krát minus 3 bude plus 9. No a tady, když sloučíme tyhle ty dva členy, tak nám tady zbyde 4x na druhou, minus 6 a minus 6 je minus 12x. A plus ta devítka, jo? A vidíte, že tady ty tři členy jsou tady ty tři, které nám tam vyšly tím vzorečkem. Takže kdyby bylo zlé, tak si to takhle roznásobím. U druhého příkladu, co vidíme?
Násobíme tady dvě závorky a pak tady máme nějaké násobení, nějaké jiné závorky. Takže provedeme ty operace. Asi co vás napadne, že tady ty dvě závorky normálně roznásobíme. Možná v tom někdo vidí vzoreček. Já to nejdřív roznásobím, pak si ukážem ten vzoreček. Ono to je skoro to samé. Takže roznásobujeme. Zase. Dvojkou oba členy, ypsilonem oba členy. Jo? Takže dvakrát ypsilon bude 2y, dvakrát minus 2 bude minus 4. Y krát y bude y na druhou a y krát minus 2 bude minus 2y. Teď tady pozor, my tuhle druhou závorku násobíme minus 2, jo? Takže pozor na ty znamínka. Minus 2 krát y na druhou je minus 2y na druhou a minus 2 krát minus 1, či 2 minusy, bude plus, takže plus 2 rovná se. No a co nám tady zbylo? Tady máme, půjdeme nejdřív po těch nejvyšších mocninách, takže tady máme y na druhou a minus 2y na druhou, čili 1 minus 2. To je minus 1, že jo? Takže to je minus y na druhou. Teď se podíváme na y. Ty máme tady 2 a tady máme minus 2. Takže 2 bez 2 je 0, ty nám úplně vypadnou. A pak je tady minus 4 a plus 2. Minus 4 plus 2, to je minus 2. Takže bychom napsali výsledek y, minus y na druhou minus 2. Ještě jsme tady narazili na to, že tady ty první dvě závorky, jo, tady ty první dvě závorky, my jsme si je normálně roznásobili, není to žádný problém, bylo to hnedka hotové, ale někdo třeba si řekne, vždyť to připomíná vzoreček, kdybych já si tu první přehodil, tak bych měl y plus 2, to, jo, jenom si tam přehodím ty dva členy, že jo, krát, a druhá je y minus 2. A to připomíná vzoreček a plus b, v závorce, krát a minus b. A pokud ho znáte, tak víte, že to je a na druhou minus b na druhou. Neboli tady bych potom mohl rovnou udělat tenhle člen na druhou minus tenhle člen na druhou. Takže by tam bylo y na druhou minus 4. Jo? To je vlastně y na druhou a ta minus 4. A tyhle nám tam stejně nakonec vypadly. Jo, takže tam bych se pak trošku rychleji dobral k tomu výsledku, ale zase musím si všimnout toho vzorečka a nesmím tam udělat v něm chybu. Každopádně myslím, že tenhle postup, co jsme udělali poprvé, by byl úplně postačující a asi byste si ho vybrali vy. No, v tomhle videu to, milí přátelé, stačí bohatě. Já vám přeju krásné dny, mějte se moc hezky, nebojte se přijímaček, budeme cvičit dál a já se budu těšit na nějaké další počítání. Naschledanou.